Dobrý den, jmenuji se Jan Suchomel a pracuji jako realitní poradce na Krnovsku. Dnes jsem si pro vás připravil ojedinělou nabídku nemovitosti, která si zaslouží vaši pozornost. Stojím na ulici Mikulášská v Krnově, kousek od Městského divadla. A za mnou je na prodej budova s celkovou podlahovou plochou 325 m2. Co je na ní ale tak úžasného? Budova je rozdělena na obytnou a podnikatelskou část. Vzhledem k její perfektní lokalitě je tedy na snadě přemýšlet o možnosti vlastního bydlení a k tomu mít hned vedle své podnikání, nebo budovu můžete jednoduše celou pronajmout a mít tak stabilní pasivní příjem. Pojďte dál.